rychlý a stabilní internet na www.avonet.cz. Dnes časně ráno zasahovali policisté u střelby, ke které došlo u hlavního vchodu do areálu, kde 44-letý muž po hádce vytáhl střelnou zbraň. Došlo k jednomu výstřelu. Naštěstí nebyl nikdo zraněn, ale muž skončil v policejní celek vystřízlivění. Případ je nadále šetření kriminalistů. Rychlý a stabilní internet na www.avonet.cz.